Dobrý den, jmenuji se Dan Rakušan a toto je prezentace mé semestrální práce z Trinity BMGA v zimním semestru 2021. Práce je rozdělena na tři úlohy a jejím tématem byl nějaký dopravní prostředek. Já si jako vozidlo zvolil americký tank M4 Sherman, specifičtěji pak jeho britský model Firefly, používaný v druhé světové válce. První úloha se skládala z tvorby bitmapového obrázku formou fotomontáže. Úkolem bylo vložit fotku našeho dopravního prostředku do fotky interiéru nebo exteriéru budovy FIT nebo případně jiné školy. Jako zdrojové obrázky jsem použil fotku nádvoří budovy FIT a obrázek tanku. Ty jsem našel na internetu a sám sebe jsem vyfotil pomocí mého telefonu. Tank jsem zasadil do pozadí a moji fotografii jsem umístil nahoru na tank. Dále jsem přidal adekvátní stíny a stopy od pásů. Do obrázku jsem také vložil kouřové efekty a trochu poupravil okolní prostředí, aby lépe vyhovovalo tématu. V úloze druhé bylo cílem vytvořit vektorové obrázky našeho vozidla pomocí různých technik vektorizace. V tvorbě vektoru jsem použil program Adobe Illustrator. Nejdříve jsem vytvořil obtah kresleného plánku tanku z internetu. Obtah jsem poté zpracoval do podoby mého vlastního modrobílého plánku s koutami a také vybarvil barvami. Poslední úloha byla tvorba 3D modelu. Tato úloha byla bezesporu nejnáročnější a zabrala nejvíce času. Model tanku jsem vytvořil v 3D programu Blender. Už od začátku jsem se snažil vytvořit velice detailní model z reálných referencí a modeloval jsem i mnoho menších detailů, ať už pásů nebo různých pantů. Po dokončení modelování jsem strávil mnoho času tvorbou vlastního materiálu kovu v Shader Editoru, kterým jsem se snažil dodat realismu. Do materiálu jsem také zakomponoval masku s ručně nakreslenými svary a odřené hrany. Pro finální render jsem také narychlo vytvořil malou scénu s budovami a stromy tvořené jen z obrázků. Myslím, že výsledek je docela uspokojivý, i když k realismu to ještě kousek cesty určitě je. Model jsem pak také vložil zpět na nádvoří budovy FIT z první úlohy. To bude ode mě vše, děkuji za sledování.